No, jako hodně mě to překvapilo, protože samozřejmě sice už část naší rodiny tady v tom programu byla, nejenom Meky, ale i náš syn David. A já jsem byla vždycky taková šedá eminence, která byla spíš vzadu a všechno hlídala, takže teďka si to bohužel užívám, nebo bohudík, prostě si to užívám i z té strany ze předu a tak uvidím, no, jak to zvládnu. Nemám, ale já vím, že Honza je úplně skvělý improvizačně, tak já se nechám tak trochu vést. Nevím, asi nezvládnu to jako Meky, že si tady Honza mohl dávat nějaký minerálky a tak a Meky jel, tak zase až tak výřečná asi nebudu, ale tak snad nějak reagovat zvládnu, uvidím. Já mám nad něj připravenou výbornou otázku, nevím, jestli v tom pořadu na to dojde řeč, ale oni s Mekym jako kluci, teenageři, byli na takovém táboře. A Meky na to vždycky s takovou zvláštní jiskrou v oku vzpomínal, ale nikdy mi nechtěl říct žádné podrobnosti, co se tam dělo. A vzhledem k tomu, že mi vždycky říkal, že Honza už byl hvězda a já jsem mal gitaru a byly tam děvčata, tak předpokládám, že jsou to takové nepublikovatelné věci a já jsem chtěla právě se Honzy zeptat, že co teda se tam dělo. Mám trému samozřejmě, i když chodila jsem do dramatického souboru, takže nějakou, jako na základní škole, nějakou praxi mám kdysi dávno, ale určitě trému mám a ještě větší trému budu mít, až to nebude vaše přívětivá YouTube kamera, ale doopravdy nějaká televizní. Tak přeji příjemný večer, ať se vydaří. Tak jo, děkuju.